případě, že se dostanu do situace, kdy potřebuju nahlásit požár na linku 150, nahlásím 3 důležité skutečnosti: co, kde a kdo. To znamená, nahlásím přesný popis události, co se stalo, zejména počet ohrožených osob a zvířat a další skutečnosti, které by mohly zefektivnit celý zásah hasičů. Například přítomnost nebezpečných látek, barva kouře a o jaké podlaží jde s kolika celkem. Poté se snažte udat co nejpřesnější adresu místa požáru a zanechte na sebe kontakt. Nemějte však z telefonátu strach, operátor se vždy na důležité informace doptá.